Čusám lidi, tak dneska tu máme druhý den a opět budeme rozbalovat, co? Mystery Box. Mystery Box a dneska máme Mystery Box a je to silver takže stříbrný. Vypadá takhle, tahle krabička. Vypadá už větší trošku více. Přesně. A bude tam asi věcí. Doufejme. Takže pěkně jim ho ukáž celý takhle v klidu a se všichni podívají. Pomalu, nenakladněj to, okay. Hezky to drž. A tak dále, no, hezky jim ho ukáž, ten Mystery Box. Ten už je opravdu krásný, to už je fajn si tu krabičku nechat nevyhazovat a používat ji třeba, já nevím, na nějaké hračky nebo na něco, že? No, tak pojď, rozbalíme ho. A zase jim ho ukážeme jako první. Vidíte tam věci? Já, tak nám je ukažte. Ukaž to. Zase. Co to tam máme? Teda ty úplně stejný. No, dobře. Tam máme zase nějaké placky. A další pytel. A další pytel? Ne, to je tričko. Co kecáš? To je tričko? No. A vidí, do něho nestřihni. No. Tak zase máme placky. A ty máme trošku jináčí než včera. To je tak. Tak ho rozbal to tričko, vytáhni ho ven. Ukáž. Super. Super. Jaký papír. Výborně, nakreslení. To tričko vypadá takhle. No není to krásné? A co je na tom tričku? Creeper! Perfektní! Já už takové tričko jedno mám, ale mám podobné. Úplně jinak zbarvené. Přesně tak, krásné tričko, ale super. Ale budu ho nosit. Super, a teď vám ukážeme ty platky. To už mám je od včerejška tohle. Mm-hmm. Potom tady máme diamant. Výborně, tady máme. A tohle vždycky, když si stáhnete placený Minecraft, to se vám ukáže. Jo? Paráda. Tak si teda koukrem, takže víme, že placky už stojí nějakých... Ještě nevíme. Placky víme, ještě kolik stojí. Placky víme, kolik stojí. Placky stojí 35 korun. Podívej se tam ještě. Je, tak se pojďme. Placka stojí 35 korun, že? Takže 35 korun krát 3, ty dneska prudíš. 105 korun, no, ale tady nebude ta stejná platka, to víme ze včera, už jsme se koukali na Minecraft, kde si tu je a nebyl tady Minecraft. Chápeš to? Není tam ta lišta. Ale ticho. Tak, teď mě zajímá tričko. Kde jsou tady trička? Výborně. Tak, trička, zajímají trička. Dá se to tu nějak vyfiltrovat. Trička, perfektní. Tak. Jestli to zase nebude, tak je to divný už. Jo. Dolu? Jo. Dolu. No, ale už jsou to podobné a stojí 350. No, vidíš, to strašně moc, tak to nebudeme hledat. Ale zkusíme vyfiltrovat toho nejlevnějšího. A zase si poznáme. Takže prostě 300 máme barevné, jo, jsou tu i červené za 300. Tak ať jsme fair, tak 329. 329, jo, dáme 329, a je to fair, 329. Takže dáme 329, takže plus 329, je 434 koruny. A tenhle Mystery Box vyšel na 300. Jo, akurát my máme tohle a je to 299 korun, perfektní. 300, takže minus 299, je 135 korun. Jsme vydělali na tomhle Minecraftu, Mystery Boxu, přesně tak, takže doufáme, že se vám tohle videjko líbilo. Minule jsme se akorát teda nezmínili o těchto stránkách, kde opravdu najdete všechny možné hry i různé výprodeje, takže doporučujeme se na tyhle stránky určitě kouknout, je tam spoustě těch herních předmětů. Já bych ještě něco chtěl říct. Tak řekni. Ještě tam jsou takové panáčci na poličky, že třeba ve Fortniteu boxu tam můžete dostat, když si koupíte třeba nějaký velký Mystery Box, tak třeba tam bude ten mít aj nějaká panáčka a jsou tam aj různé prostě nože tam v těch Mystery Boxech, co jsem viděl. Jo, dobře, super. Takže to bychom měli na závěr všechno, děkujeme za vysvětlení, no a každopádně zítra zase budeme mít jaký? Co je po silveru? Po silveru je gold. Přesně tak, takže zítra budeme mít Mystery Box gold. Takže zítra mějte se, čauko! Čau.